Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to zase rozbalovací video a tentokrát teda Glenn's Box a jsem teda zvědavá, co tam zase půjde. Něco na záchod, jako vždy, to nesklame. A já začínám. Je tady nějaká knížka a jmenuje se to Duše peněz. A píšu tady, toto je správná kniha přicházející ve správnou chvíli. Doporučuji ji každému, kdo chce změnit svůj život a tento svět. Získejme zpět bohatství našich vnitřních zdrojů. Tak to zní dost jako zajímavě. Kdo to napsal? Nějaká Lynn Twistová. To takhle vypadá knížka. Má cesta k penězům a duši. To nevypadá vůbec jako špatně. Tak to si asi možná pak přečtu. Tak to vypadá dost zajímavě, tahle ta knížka. Ta mě teda docela láká a určitě si ji přečtu. Nevypadá vůbec špatně, mohla by být zajímavá, taková seberozvojová. Samozřejmě, co cítíme, je tady brev, tablety zase do záchodu. Vždycky to fakt přijde v dobu, kdy já to potřebuju a došlo mi to. Takže dobrý, tak mám zase. Tak, pak jsou tady nějaký vlhčený ubrousky. Takový ty toaletní. A je tady heřmánek a mandlové mléko. Takhle od Zevy. Já cítím jenom ten brev všude teďka momentálně. No, ale to se vždycky hodí. Třeba na cesty, myslím, že je dobrý. Tak, co tady máme dál? Pak je tady super pasta na zuby. A tohle je Vademecum Complete. A mělo by to být pro zdraví dásně. Takže takhle pasta Vademecum. To se taky vždycky hodí. A máme tady ještě je tady nějaká další Vademecum a tahle ta je Express White 10. Takže nějaký bělejší zuby za 10 dní. No to by mě teda zajímalo. A jestli to bude bělit. Nevím, jestli nebudu mít potom citlivý zuby. Jestli to moje zuby nesnesou. Bělící pasty nepoužívám, takže... Ale určitě vyzkouším a uvidím. Pak je tady zase něco od Garnieru, Botanic Therapy. Už to tam jednou bylo, měla jsem takovou tu zelenou řadu, nevím, jak se teďka jmenovala. A teď tady mám kokosový mléko a macadamia. Takže zase takhle tady to kombo. A myslím, že jsem s tím minule byla spokojená, tak jsem zvědavá tady na to, kokos miluju. Ježiš, to voní. No tak to se těším, protože kokos miluju, miluju všechno, co je s kokosem, takže tohle určitě ráda vyzkouším. A je to na suché a hrubé vlasy. Nemám hrubý vlasy, ale zjemňuje to vlasy a to já mám ráda, takže to bude určitě super. Tak, další je tady, paráda, zase nějaká Avivage a je tady od Silanu Supreme a tohle je nějaká... Nevím, francouzská vůně, čeho si leták tady totiž nikdo nevidím, tak nevím. Nevím, co to má za vůni, asi elegance, no. Elegance, takže takhle. Silan. Ten už jsem jeden měla a hrozně hezky vonila. Ještě myslím mám. Je, a tohle voní nádherně. No tak to je boží. Parádní, parádní. Takže ty. Miluju, miluju, aby vaše. Miluju. Tak, tady máme dál. Paráda. Tablety do myčky se vždycky hodí. A máme tady Somat tablety do myčky. Tady tyhle ty Gold. Nevím jestli, to nemám doma. Možná mám Somat, ale jiný. Tady to je ten Gold a ten jsem ještě neskoušela, takže určitě zkusím, uvidím, jak to bude mít. Čau, Jiminko. Čau. A na co se moc těším, tak jsou tady Savo tablety na praní, nebo kapsle. Tady tyhle ty, tři v jednom. A co to přesně je? Barevné i bílé prádlo. Takže super. Voněj aspoň nějaké hezky. Takže jsou tam takovýhle kapsličky. A voní to, je, voní ale nádherně.
Teď musíš to považidli. Takže to určitě vyzkouším. Já mám tady ty věci na prádlo. Hrozně ráda. Takže to je super. No a jako poslední tady máme probiotik, nějaký dámský vložky. Tak těch teda úplně odveřená nejsem, ale no, třeba jednou využiju. Kombinace dámské hygienické vložky a probiotik. Jo, je v tom nějaká probiotická kultura. A jasně. No, takže by to mělo nějak jako chránit, jo. Už musel. Ty jdeš do krabice, viď? Jdi do krabice. Tak, a zbytek krabice už poslouží domácím mazlíčkům, protože ti z toho budou mít asi úplně největší radost. Jo. Jo. Krabiču, viď? No a tady ten boxík byl právě dobrý ještě v tom, že teda 50 korun z té ceny boxíku šlo na nějakou nadaci, takže úplně super. Aspoň jsme tak jako přispěli. A ještě máme radost z boxíku, takže já myslím, že boxík za mě super. Teda byly asi i lepší, nejsem z něj úplně odvařená, ale jako všechny věci jsou super, ráda je vyzkouším, ale není to nic, čeho bych byla extra překvapená. Jsou to věci, které mi teda jako udělají mega radost, co sice jo, ale ne úplně taky to jako wow. Ale myslím, že je super. Tak já doufám, že se vám tohleto video líbilo a já se vám těším zase u nějakého dalšího. Mějte se krásně a ahoj. Tak a všichni jsou spokojení. Vidíte, Aničku.